Dobrý den, vážení diváci, jmenuji se Radim Světlík a vítám vás u pokračování pořadu nakladatelství Poutníkovy četby s názvem Cesta do hlubin čtenářovy duše. V předchozím díle jsme se společně zaměřili na knihu Dá-li Bůh od puritánského autora 17. století Johna Flavela. Dnes nás čeká titul současného autora, lépe řečeno autorky, jménem Sharon James, který nese název Genderová ideologie. Sharon James se narodila do věřící rodiny. Svou víru v Ježíše Krista vyznala ve křtu vodou ve svých 14 letech. V období dospívání se zaměřila na studium historie v Cambridge. Magisterské studium absolvovala na Torontském teologickém baptistickém semináři a doktorský titul získala na univerzitě ve Walesu. Následně vyučovala historii na nejrůznějších místech v Anglii i ve světě. V současné době pracuje pro organizaci Christian Institute, která se zabývá nejrůznějšími aktuálními tématy. Patří zde například problematika drogové závislosti, gamblerství, plánovaného rodičovství, lékařské etiky a nebo také genderové ideologie, které se věnuje i v naší dnešní knize. Většině lidí pravděpodobně neunikl narůstající zmatek ohledně definice následujících pojmů, jako jsou například mužství, ženství, rodina, manželství, sexualita, pohlaví a genderová identita. Autorka ihned v úvodu a také v závěru své knihy vybízí čtenáře k citlivému přístupu ke všem lidem, kteří se s otázkami genderové ideologie snaží vypořádat. To se týká především jedinců, kteří prochází osobní krizí genderové identity. Nicméně láska k lidem znamená říkat jim pravdu. S porozuměním a soucitem, avšak bez kompromisu. Pravdu o tom, že jsme Bohem stvořeni jakožto muži a ženy s určitým záměrem. Aktivisté Světové zdravotnické organizace WHO, Populačního fondu OSN, Mezinárodní federace plánovaného rodičovství a Evropské unie již určitou dobu prosazují myšlenku takzvané genderové totožnosti. Jedná se o koncept, jenž tvrdí, že genderovou totožnost člověka lze oddělit od vrozeného pohlaví jedince. Nezáleží tedy na biologicky určeném pohlaví člověka, důležité je, s jakým genderem se vnitřně ztotožní. Na neštěstí lidé, kteří s touto ideologií nesouhlasí, automaticky spadají do kategorie zaostalých, diskriminujících, nenávistných či dokonce zlých zpátečníků, utlačovatelů, homofobů, transforů a podobně. Navzdory tomu se Sharon James nebrání kritické analýze genderové ideologie. Dále vysvětluje některé další pojmy, které s problematikou genderové ideologie úzce souvisí. Jsou to například pojmy jako gender, transgender, cisgender, transsexuál, intersexuál, androgyn a nebo genderová dysforie, které se věnuje o něco obšírněji. Stručně řečeno, genderová dysforie představuje psychickou poruchu, podobně jako mentální anorexie či bulimie. Projevuje se utkvělou a sužující představou, díky níž se dotyčný domnívá, že je uvězněn v nesprávném těle. Toto stanovisko se ovšem dostává do střetu s názorem některých zdravotních expertů, podle nichž genderová dysforie již déle nespadá do kategorie psychiatrického onemocnění, nýbrž tělesného. Sharon James ovšem upozorňuje na skutečnost, že tento přístup odporuje nejenom zdravému úsudku, nýbrž i vědeckým důkazům. Pohlaví člověka je totiž určeno geneticky. Tato informace je protkána napříč DNA a je obsažena téměř v každé buňce lidského organismu, a to i v případě různých vývojových vad či deformit. Kniha samozřejmě obsahuje celou řadu dalších užitečných informací a postřehů na toto téma, avšak nezbývá nám zde čas, abychom je společně probrali. Pro ty z vás, které dnešní kniha zaujala, máme připravený podrobnější popis obsahu knihy v odkazu pod videem a také odkaz na knihu samotnou, kterou si můžete pořídit jak v tištěné, tak i elektronické podobě. Naše setkání se nachýlilo ke konci. V příštím díle se můžete opět těšit na křesťanskou knižní klasiku. Zaměříme se na téma modlitby pod vedením autorů Benjamina Palmera a Thomase Goodwina. Dovolte mi se s vámi rozloučit citátem z knihy Sharon James, o ní jsme dnes hovořili. Musíme být opatrní, a to i při příležitostném rozhovoru, abychom nežertovali, nezesměšňovali nebo neponižovali lidi, kteří jsou trans nebo procházejí genderovým zmatkem v jakékoliv míře.
Chceme se ke všem chovat zdvořile a s úctou. Ale jak z autorčiných slov rovněž vyplývá, říkejme lidem pravdu. Děkuji za pozornost a přeji vám pokojný zbytek dne.